Pozvání do našeho studia dnes přijala Tereza Horčíková. Teresko, vítáme vás u nás. Dobrý den. Vy jste ještě, než jsme tady zapli tyhle kamery, říkala takovou větu, jako na to jsem musela studovat, abych nakonec skončila jako trhovkyně. Já si myslím, že to od vás bylo přehnané, protože vidíme tady spoustu nádherných, krásných věcí, které jste vůbec sama vytvořila. Co všechno vás vůbec k tomu přivedlo? Touha seberealizace. Jo. Touha dělat někomu radost tím, nebo když jsem zjistila, že dokážu udělat něco, co druhému přináší radost, tak jsem si řekla, že si z toho udělám. Vy jste zmínila, že takovým tím milníkem byly vaše děti. Můžete nám to jako trošku nějak vysvětlit, co to znamená? Teda, já teda ti ještě skočím do řeči. Ano, zmínila, protože mě zaujala vlastně váš reklamní leták Mata Jula. www.matajula.cz. To jsem se právě ptala, jako proč Mata Jula? Proč Mata Jula? Protože až po tom, co jsem se stala matkou, to tak přišlo. A pak později, když jsem přemýšlela o názvu pro naši značku, tak z vděčnosti nebo k tomu, že prostě je mám, tak jsou to vlastně názvy jejich jmén, nebo je to název složený z jejich jmén Matěj a Julie, Mata Jula. No a co se pod vaší firmou všechno skrývá? Tak kromě tady těch nádherných šperků, které jeden můžeme vidět i na vaší hrudi, děláte ještě co? Dělám právě tyto šperky z křišťálové pryskyřice a potom se snažím dělat módu, která nám není všude masově nabízena. Já jsem vždycky šla proti proudu a vždycky jsem chtěla dělat věci jiný, než prostě odlišit se, nebýt členem stáda. A tak proto jsem začala dělat módu, která bude jiná. Děláme teda, šijeme šaty a tuniky ze 100% bavlny. Především si myslím, že dbáme na kvalitu materiálu, na dobré nošení, barví, veškeré ruční zpracování textilu, ať je to barvení, batika, savování, ruční sítotisk, tím, že zase okolo sebe mám spoustu lidí, kteří jsou jinak nadaní, umí malovat, tak mě úplně fascinuje to, že to, cokoliv, co nakreslíte, se dá hodit prostě na to tričko nebo kam si na tašku, na cokoliv. Vy jste zmínila barvení, batikování, jaký je v tom rozdíl? No, v tom moc rozdíl není, spíš v to, jak je to všeobecně vnímáno. Batiku vnímají lidi jako kruhy nebo pořád ve spojení s hippíkama. Zlatá 70. Tak, zlatá 70. Ale přitom potom, když někdo vidí, co se dá i jako vybarvit nebo obarvit, tak se hrozně diví, že batika je. Já jsem nečekal, že tohle je batika. Nebo, takže se nepředstavuji spíš jako batikářka, ale spíš mi sedí barvířka. S čím nejčastěji pracujete? No, barvy, klasický barvy, dělám vařenou nejčastěji batiku, myslím, že mi tak sedí nejlépe a savo hodně ráda dělám se savem. Je taky několik způsobů, jak se dá zdobit savem oblečení. Můžeme si to třeba ukázat? Ráda. Tereska nám teď ukáže, že savo lze použít nejenom jako čistící prostředek. Teresko, co jste si pro nás připravila? Připravila jsem si pro vás návod, jak si vyrobit třeba ze staré krajky, co doma najdete, nebo babička vám uháčkuje, krásný originální kus oděvu. V našem případě jsme vybrali tričko s touto krajkou. Takže tričko, krajka, co bude potřeba dál? Budeme potřebovat tak, tlakovou pumpičku s ředěným savem. A to savo se ředí v nějakém poměru? Plus minus. Plus minus půl na půl, jednak, jo, tak. Aby to nevyžadovalo moc, a to se málo. Někteří lidé mývají alergie na savo, co s tím? Je lepší, když má někdo alergii, tak to nedělá. Nebo si vzít roušku. A nebo ještě je dobré zase kvůli tomu, abyste si nepoškodili věci, vzít si něco, co vám nebude vadit, když se zničíte. Takže pláštěku třeba. Tak, ideálně. Tak my dneska nemáme, tak budeme opatrně, že jo? A co k tomu ještě? Tady máme barvy. Pak ještě na konečnou můžeme, až to sundáme, uvidíte, jak to vznikne, pak to můžeme ještě dokonturovat ručně. Můžou, jako šablony nám můžou posloužit různé krajky, jak jsem říkala, anebo právě šablonky cokoliv, ať si vystříhnete. Z čeho to je? Tady to je, říká se tomu moss gumy, taková měkčená guma, někdy se používá i na razítka, přesně tak, anebo třeba začínala jsem, že jsem si stříhala šablony z samolepící tapety. Jasně. Takže jakým způsobem začneme? Položíme si vlastně
krajků. V případě, že budeme salovat jenom dole, nemusíme si zakrývat výstřih, ale kdybychom dělali třeba něco v této oblasti, tak je dobré si tam použít čtvrtku nebo cokoliv jiného, aby se nám přesně tak neobarvilo i vzadu. Prosím tě dolů, Máro. To je vidět, že to udělal tak. Kytky rostou nahoru, že jo? Kytky rostou nahoru, ale krajka prostě... Ale zdobí dolů. Takže dáme tu krajku, pořádně to uhladíme. A teď už vlastně jenom já vás poprosím, abyste si možná kousek obestoupili. Jste přece jenom oba v černém, bylo by to velice vidět. Natlakujeme to savo. A teď vlastně přes tu krajku, kterou si, jsme si uhladili, stačí vlastně tu krajku postříkat. Ano. I s tím tričkem. I s tím tričkem. Jenom takhle málo stačí? Stačí takhle málo určitě. Uvidíte po pár minutách, co se nám z toho stane. Tak my jsme si teď chvilinku počkali na to, než to savo bude řádně působit na to triko. Tak je to vaše. Kouzlo. Tak teď tu krajku můžeme sundat. Aha, máme si tam krásný vzor. Vykrajkovanou a teď buď to můžeme nechat věci takhle, jak jsou, anebo vezmeme textilní konturu a můžeme zvýraznit nebo obtáhnout části, které chceme. To už je na nás, na každého fantazii. Uh-huh. Já často u této krajky zvýrazním takhle ty středy kytiček. Po této kontuře potom, až zaschne, tak vlastně veškeré barvy na textil se fixují tím, že se 4-5 minut zažehlují přes pečící papír nebo přes cokoliv, přes utěrku, přes látku, přes cokoliv. A pak to nevyperete. A dají se kombinovat i další barvy třeba k tomu? Určitě. Nebo tak tady k tomu konkrétně to bych zlatou nedávala, stříbrná, bílá, po případě nějaký odstín modré, fialové. Ano, ano. A já se zeptám, kolikrát můžeme použít takovou tu šablonu, řekněme. Než se ta krajka rozpadne. Savo nám to trošku zničí, předpokládám. Ano. Jako vydrží to tady tu krát. Konkrétně krajku tu už mám hodně dlouho, ta se nejá ne rozpadnout, ale takhle z běžné příze, tak ty se po čase rozpadnou. Dá se tomu předcházet tím, že po každém savování se ta krajka vypere. Nebo vypláchne vodou. Tak to je takový návod, jak si udělat prostě originální vlastní módu. Můj muž se vždycky rozčiluje, že mi nemůže kupovat bílé zlato, protože je příliš drahé. A já se vždycky vymlouvám, že já už jich nemůžu mít nic jiného, než právě to bílé zlato, protože mi potom jakoby puchne ta dírka, že jo, celý ucho. Co je za tohle materiál? Váš muž by vám mohl pořídit u nás nějaký šperk. Je to kov, který neobsahuje nikl, takže je vhodný právě pro alergiky nebo pro někoho, kdo nesnese bežuterní kov. Nikl je právě to, co dělá zla. Tak to mi neříkejte na hlas. Tak si něco vyber, Vánoce se blíží. Já právě raději preferuji kvalitu před tím. Dají se sehnat určitě, vlastně ten kov, tomu se říká lůžka, dají se sehnat levnější lůžka, ale je to na úkor kvality. A já zase, když své věci dělám, já do nich dám svoji energii, vy se rozhodnete do nich investovat, tak ať prostě jsou vidět, ať neleží doma. Když jsme u toho investování, kolik to bude, Marka, stát? Třeba takovýhle set zhruba? Maximálně 250 korun, přičemž i ty háčky jsou z chirurgické ocely. Takže nedráží. No a teď mi řekněte ty vnitřky, nebo ty vlastně co je pod tím? Ty vnitřky, buď si koupíte už konkrétní vnitřek, který se rozstříhá, anebo ta pryskyřice je kouzelná hmota v tom, že zalejete cokoliv, zalejete živé v uvozovkách rostlinky, různé kamínky, fotografie. Já třeba dělám ráda pro své známé kamarády, dámám zrcátko do kabelky, zalujím tam jejich děti do pryskyřice, nebo jsem synovi, vlastně toto je čirá pryskyřice, synovi, když vypadaly zoubky, tak já bych to postrácela, tak jsem si je zalila do takových čtverečků, provrtala a taky mám z toho na ušnice. Takže třeba čarodějky z Eastwicku by možná uvítali, že by se do pryskyřice zalili třeba někdy na později z vlasy, že jo? Nebo nějakou jinou část těla. Pak asi by byl problém to z toho vykutat. Dobře, řekněte mi, vy jste říkala, že tady vám s tím pomáhají i děti, takže to jsou tadyhle ty
Ještě bych dvoje. Na to zlata zapomněla. Tady vlastně třeba tady tyto dvoje, zejména to jsou mandalky, to vytváří děti pomocí jedné aplikace na mobilním telefonu, takže tam spojení dětské energie a moderních technologií, a ruční práce. Ano. Kde všude si naše divačky mohou pořídit tyhle ty nádherné šperky nebo oblečení? Kde vás najdeme? Tak můžete mě najít buď na internetové adrese www.matajula.cz. Ano, to máme tadyhle na letáčku. Nebo u nás přímo v Horním Bradle, vlastně, kde mám prodejní skládek. A nebo nejčastěji jezdím, objíždím republiku na různých slavnostech, jarmarcích, festivalech. Přičemž to je podle mého názoru nejlepší, protože já svůj sortiment pořád obměňuji, ale neodráží se to až tak na internetu, jako v A řekněme, že co kus to originál, nebo děláte vždycky sadičku? Několik kusů s jedním motivem? Víceméně je to co kus to originál, ale když prostě něco vidím, že se líbí, tak toho udělám víc. Ovlivňují třeba zákaznice tu vaši práci? Dá se třeba objednat, když si zákaznice řekne, já mám ráda tyhle ty květiny, tak dokážete ty květiny dát i do šperku, i vlastně na to oblečení? Určitě. Určitě jde. Jak já říkám, jde všechno, je-li vůle, jsme lidi, dohodnout se dá vždy a na všem, takže buď se dají obrázky cokoliv zalít právě do šperku, do prstenu, anebo co se týče oblečení, které taky šijeme, ano. Je možné dle přání zákaznic upravit délku, výstřih, prostě udělat to přímo na toho člověka na míru a stejně tak se tam dá taky dozdobit právě tím motivem, který by zákaznice nebo zákazník rád měl. Takže z vašich dveří může vyjít žena naprosto originální. Tak. Nikde žádná druhá. Ne. Teresko, my vám děkujeme za návštěvu. Já taky děkuji. Já věřím, že naši zákazníci budou určitě velice často navštěvovat stránky matajula.cz. Díky za návštěvu a budeme se těšit někdy příště. Na shledanou. Díky. Na shledanou.